Strana 19 před čtvrtým cvičením je závěrečný žlutý rámeček, který nám představuje v prvním sloupečku odpočítávání od celých 100 tisíců. Takže 300 tisíc minus 10 tisíc rovná se 290 tisíc, 300 tisíc minus 1000, pozor, 299 tisíc, 300 tisíc minus 100. 290 900, 300 000 minus 10, 290 990, 300 000 minus 1, pozor, rovná se 299 999. A tohle odpočítávání od celých 100 000 využijeme tady. 450 000 minus 80 000. Tak já se dostanu rozkladem na celých 400 000, to znamená minus 50 000. A teďka jsem na 400 tisících minus 30, takže to je 30 tisíc, pardon, 370 tisíc. 405 tisíc minus 8 tisíc. Zase rozkladem těch tisíců se dostanu na 400 tisíc minus 5 tisíc minus 3 tisíce. Pozor, 397 tisíc je výsledek. 400 500 minus 800, takže Mínus 500, jsem na celých 100 tisících, a teďka minus 300, tak abych to nesplet. 399 700, tady budeme rozkládat desítky. 400 050 minus 80, takže postupně minus 50, minus 30, 399 970. A jednotky použijeme 400 005 minus a postupně 5 minus 3. Rovná se 399 997. A pojďme to vyzkoušet do čtvrtého cvičení. Přečtěte nahlas a vypočítejte. Tak jdeme na to. 900 000 minus 7. Takže 899 990 minus 7. 3. 300 000 minus 40. Takže co? To jsme rozbili a zůstalo nám 299 900 a pozor, minus 40, takže 60. Tak, 900 001 8. Takže to už je s rozkladem. Minus 1 jsem na 900, na 900 000 a potom ještě minus 7. Tak to je vlastně tady nahoře. 899 993. Tak, ještě zkusíme B spolu. 500 500 minus 800, takže 800 rozdělím na minus 500 a minus 300, takže to bude 499 000 minus 300 700. 804 tisíc minus 7 tisíc, takže rozkládám minus 4 tisíce minus 3 tisíce. Takže to bude 790 a minus 3 tisíce jsem říkal. 7 tisíc. A tady 400 tisíc, 600 minus 900, takže minus 300. Ne, minus 600 minus 300. Já už jsem zase byl myšlenkově o krok dál. Takže to máme. 399 000 a minus těch 300, že jo? 700. Tak, to byly ukázky. No a teďka tohle to zkuste sami. Přerušte si video, vemte si kousek papíru a počítejte. A jdeme kontrolovat. Tak, řešeníčko. Tohle se nám tady plete. Zkontrolujeme, co jsme počítali společně. Uh -huh. Jasný, dobrý. A teďka vy, takže to C. -čko. Tady jste odčítali nejdříve 20 tisíc a potom 30 tisíc, takže 170 tisíc je výsledek, jo. Tady minus 6 tisíc, minus 3 tisíce, takže 597 tisíc, jo. A tady minus 10 tisíc, minus 20 tisíc, takže 280 tisíc, bezva. Tak jestli tyhle ty příklady už fakt dáváte z hlavy, tak já si myslím, že na tom s pamětným počítáním do milionu vůbec nejste v špatně.